No, dobra, tak teraz na to. Ale nie, myślę, że możesz puścić normalnie. To na triatlon právě, stahuje tím kroužkem, právě to... To malý ježino. No, to neuměš zavazovat. Takový kroužek si tam stahuje. Ne, na půl 11, když jsem myslel, že nedojeví. Protože ty kaničky samozřejmě v terénu, že jo, No, to jednou se budeš muset naučit. Někdo počítáte. Tak když to mysleli prostě takhle a ta Vojtička najednou udělala, jela vedle nás a najednou udělala... Ale ty nám to říkala, tak si to mohla Tak když jsme zabrali, tak vyjela tak. Když do lodi je popád. No neříkám, že chtěli, ale jako... To jasné, to asi neudělali nás.